Píše se rok 1993 a já jsem spatřil světlo světa. Tak tady jsem jako malý vyrůstal. Potom se to ale zvrtlo a museli jsme se přestěhovat sem. Tak do této školky jsem chodil. O 2 roky později jsme se přestěhovali do většího. Na této škole jsem strávil 9 let svého života. A opět přišlo stěhování, tentokrát do nového rodinného domu. Studoval jsem na průmyslovce ve Strakonicích. A teď je mi 20 a jsem tady, na filmovce v Písku.